Hele, jdu takhle v tramvaji, nastoupí babička, tak já si stoupnu a chci pustit sednout. Dobrý, to je přeci správné, pouštět starší lidi sednout. No jo, jenže ona hned, co si to dovolujete, já přece nejsem stará. No a já na to, no jste přeci Helena Vondráčková. To je hrozný, zase někoho baráku vykradli. Takových hlud běží v poslední době, už mám taky strach. Co kdyby mi šlohli zásoby piva? Karol říkal, že nám zajistí něco na obranu, co nás 100% ochrání. To jsem opravdu zvědav. A Ringo, jsem si jistý, že žádný zloděj by neměl zájem o tvých 500 kg sušeného piva. Doktor, sušený pivo, to chce každý. Kluci, ještě něco vám musím říct. Stala se strašná věc Lubošovi ze třetího patra. Co je to? To je ta část budovy mezi druhým a čtvrtým patrem. Ale to je ten vedlejší, Luboš je mrtvej. Můj bože, co se stalo? Vražda? Ale ne, měl akné. To byl ale nějaký agresivní druh, když na to zemřel. Ale ne? Víte, on měl beděna na krku a chtěl si ho vypíchnout jehlo. Jo, rozumím. On si propíchl krční tepnu a vykrvácel. Ne, přejelo ho auto. To nějak nerozumím. No, to je jednoduchý. On měl rande a už si toho beděna nestačil vypíchnout doma. A tak si vzal jehlu a chtěl si ho vypíchnout venku. No a zrovna přicházel silnici a srazil favorit. To je škoda. No jasně, že to byla škoda, když to byl favorit. Tak jsem tady. To je dneska pod mrakem, co? Tak co máš? Ale doktor říkal, že to není nic vážného. Jenom nějaká vyrážka. Ne, to jsem nerozuměl. Já myslel, co jsi sehnal na tu obranu. Jo tak. Zavři oči a nech se překvapit. Zbraň? No já nevím. Nehrozí větší nebezpečí, že si něco uděláme sami, než bychom ji použili na obranu? Prodavač mi říkal, že tuhle zbraň doporučí 4 z 5 amerických středoškoláků. A co ten pátej? To zastřelili nebo co? Když má pistoli, dospělý člověk a ta zbraň ještě k tomu zajištěná, tak klidně můžeš udělat tohle a nic. On si snad vystřelil mozek. No jo, a jeho hypotalamus je až tamhle v rohu. Musíme i hned zavolat doktora, snad ještě není pozdě. Je mrtvý, Jimmy. Ne, není mrtvý, pane doktore. Když jsme sem přicházeli, tak se mu rozšlápl hypotalamus. Tak toho se snad už nedostane, ne? To se běžně stává, je stále naživu. Kdyby tu byl Igor, tak by byl mrtvý a mohli bysme jít domů, ale vy ne. A ne vlastně Igor, pane doktore? Ale napsal nějakou divadelní hru kvůli soutěži v novinách a vyhrál zájezd do Brna, nebo co? Vidíte to? Když se zbraní špatně zachází, může dojít i k nehodě, která končí smrtelně. Nejsem sice doktor, ale mrtvolu poznám. Nedejchá, má prostřelný srdce. Ten je tuší než obušek na demonstranty proti globalizaci. Takže se omlouvám, vystřelila sama od sebe. To bylo neuvěřitelný, Jimmy. Masáž srdce, operace v nehygienickém prostředí. Ale Ringo je zase OK. Ale já jsem také chtěl udělat masáž. Ano, doktore, ale pochybuji, že by přímá masáž hádla v takovémto případě něco pomohla. Vidíte, já vám to říkal, zbraně nejsou hračky, radši uklidím. Nechte mě hádat, není mrtvej, že jo? Jasně, že není, je jenom smrtelně zraněn. Jste doufám všichni tři zdravotně pojištění. Jsou takové případy? Nevím, myslím, že kromě Bohdana nikdo pojištěný není. Jak se jmenuje jeho pojišťovna? Všeobecná špionážní pojišťovna, VŠP, a nevím, jak k tomu pojištění přišel. Normálně. Přišel za mnou agent, pojišťovací agent, no a uzavřeli jsme smlouvu. Aha, už si vzpomínám. Ten agent tě pojistil a ty si pak jel na dovolenou. Vzpomínám si na to, protože den po tvém odjezdu byl spáchán atentát na Saddáma Husseina. Operace SMRŠ, to vám byla věc. Jsou ale náhody, že? Pane doktore, nebude vám vadit, když za Ringa a Karla zaplatím hotově? Hotově! To nepřipadá v úvahu. Jsme lékaři, my to neděláme pro peníze, je to naše poslání. Cože?
Já myslel, že od té doby, co zemřela matka Tereza, musí platit všichni. Ne, do smrti matky Terezy je méně sebevražd v zemích třetího světa. Ale naše poslání je uzdravovat nemocné a zadarmo. To je skvělý. Aspoň těch 5000 ušetřím. Nechcete uklidit tu zbraň? Já na ní nebudu žát. Už 3 mý kamarády jsou postřelní. Nejsem přeci blázen. Jirko! Jirko! To jsem já, tvůj kamarád! Jsem ti říkal, aby se na mě už nemluvil. A přestaň už tancovat. Tak, přestaneš už tancovat. Jirko! Ty už tě nemáš rád? Drž už tu svoji klapačku. A víš, že na mě nemáš mluvit. Obzvlášť jsou to mý kamarádi. Já nejsem blázen. To je na mě, abych takové věci posoudil. Já jsem tady lékař. No, každopádně jsem tady tomu z vás nejblíž. Prosím vás, budou se naše rány hojit rychle? Ano, vaše rány se zahojí a zapomenete na ně stejně rychle jako na Jana Harpla. Na koho? Ano, přesně tak. To je dobře. Byl bych nerád, kdyby naše rány byly stejně svraštěné jako Luba z Kořepova. Kdo? Ale vraťme se k té zbrani. Když se tady ta Mátova bojí, tak já vás té zbraně klidně zbavím. Nebojte se. Já denně, ale opravdu denně, manipuluji s těmi nejjemnějšími chirurgickými nástroji. Každá nepozornost může skončit fatálně. Tak snad budu umět zacházet s takovým primitivním nástrojem, jako je zbraň. Pane doktore, a nepořezal jste se včera o lžičku? Byla zatraceně ostrá. Byla to dětská lžička z umělé hmoty. Já jsem na takové věci velice opatrný. A pistole není lžička, že? Ups, to se stává. A doktore, udělejte něco, musíte jim pomoct. Je to paradox. Kulka mu způsobila takové zranění, že jedině on sám by se z toho mohl dostat. Pane doktore, on ještě dýchá. To mívají moji pacienti často. Toho přeji. Vidíte to. Ta zbraň, co byla zlodě, který se nás právě chystal vyloupit. A pak, že je nebezpečná. Víš, Karle, já bych ti nechtěl kazit ten tvůj triumf, ale ta zbraň zranila 3 lidi a zabila nevinného. Detaily. Ale asi by se měli zavolat policii, máme tady 2 mrtvoly. Já bych je nevolal. Měl jsem nějaké opletačky. Já bych je taky nevolal. Od té doby, co jsem byl obviněný z vraždy, je vy taky. Tak nemají moc v lásce. Pravda. Korunní svědek zahynul při autonehodě, když mu selhaly brzdy. Ano, to mi připomíná, Karle. Tady je tu šroubováka kliště, co jsi mi půjčoval. A co tak dělám? Jak si jich chcete zbavit? No, znám jeden způsob. Ale ještě to je otázka platby. Nemůžu tomu uvěřit. To je krásná zbraň. Proč si ji vzal jako platbu za své služby? Buď rád, že jsme se jí zbavili. Já klidně přežiju bez další díry ve svých plicích. Další? To nebyla tvoje první? Bohužel ne. Byl jsem na koncertě Hany Zagorový a pokusil jsem se ubodat propiskou. Musel obolet. Co si píš? Zpíval přes 2 hodiny. Proč jsi byl ty na koncertě Hany Zagorový? Tak to je teď opravdu vedlejší, nemyslíš? Radši mi řekněte, jaké ponaučení z toho všeho plyne? Že k životu člověku stačí jen polovina žaludku? Že dobrá zbraň dokáže prostřelit 2 lidi? Že se dají najít alternativní zdroje uhlí? Že nevíme, jak se používá pojistka u zbraně? Nebo že rozšlápnutý hypotalamus dělá fleky na koberci? To je důvod, co pak vám to nedochází? Myslíš ty náhodou něco v tom smyslu, jako že zbraně způsobí víc škody než užitku? Ne, že konečně musíme změnit lékaře. A že rozšlápnutý hypotalamus opravdu způsobuje hrozné škody na koberci. Jo, mimochodem, Lubošova manželka nás pozvala na pohřeb. Ale nevím, jestli jsem dneska dost silný na to, abych viděl rakev. Tak to se opravdu neboj, rakev tam nebude. Ach tak, ona nechala spopelnit. Ne,
Četla zrovna Dunu a tak se rozhodla, že ho nechá v kapalni. A to znamená? Že bychom tam raději neměli nic pít. Jo, máš pravdu. Ach jo. Town without pity can do.